Dobrý den, pane doktore, já se jmenuji Jirka Dvořák a jsem moc rád, že si můžeme spolu teďka popovídat. Já začnu úplně jednoduše, jak se máte? Tak v mezích možností. Ne, já se mám skutečně dobře, protože na mě ta tíha toho okamžiku vlastně nedolehla. Protože mojí životní filozofií vždycky byl optimistický fatalismus. Tož je vlastně postoj, který jsem si vypěstoval kdysi dávno v horolezectví. Protože tam často se dostanete do situace, kdy tedy musíte věřit, že to dobře dopadne, ale zase víte, že už tím neuděláte nic víc, kromě toho, že se můžete spolehnout na spolulezce a na nějaké jištění. Takže já vlastně každou krizovou situaci jak si řeším tím, že prostě přišla a věřím, že to dobře dopadne. Tak to máme něco společného, protože já jsem taky kdysi lezl po skalách. Ale teď už se bojím, takže vím přesně, o čem mluvíte. Takže žádná karanténa? Ne, tak já zase jsem naprosto zodpovědný, takže já jsem se tady v našem domečku na zahradě opevnil. Ano. Teda jenom s naprostým minimem lidí a všechno, co se dá vyřizovat přes jaksi sítě, tak vyřizuju přes sítě, protože nechci samozřejmě nakazit ani sebe, ale zase jako nikdo nevidí do sebe, protože prostě ten hajzlík, on má dost dlouhou inkubační dobu, takže kdybych nikdy jaksi neodpustil, kdybych někoho třeba měl nakazit. Takže samozřejmě tu karanténu plně dodržuju. Tak mi napadá, vy jako spisovatel, tak v podstatě, když píšete, tak jste taky asi v takové karanténě, ne? No, já navíc jsem já píšu tak jako hodně introvertně. Já si prostě někde zalezu a ten příběh svůj si prožívám. Takže já nejsem takový ten spisovatel, který musí vyrazit do hospody, tam se opít s kamarádama, pak někde usnout na lavičce a tím vás políbí ta muza. Já to tak nemám. Takže já vlastně v takový, řekněme, karanténě ne, ale v takové jaksi tvůrčí izolaci žiju hodně často. Takže teďka to prožíváte tak, že jste v domečku a vymýšlíte u toho nějaký nový příběh? Samozřejmě jsem naprosto zodpovědný autor, který má od nakladatele smlouvy s termíny. Já pečlivě plním, takže teď dopisuju třetí díl takové velké sklářské ságy, která se odehrává tady u nás. Druhý díl měl být v květnu v souvislosti s světem knihy, ten je teda odložen, bohužel, a vůbec jaksi není jasné, jak kam bude knižní biznis kráčet, protože ta situace skutečně není jednoduchá, protože stát velice, samozřejmě chápu, že se musíme podporovat průmyslové podniky a tak dále, ale na druhou stranu jsou prostě určité duchovní hodnoty, které by se vždycky měly nějakým způsobem chránit. A když si vezmete osudy druhé světové války, tak víte, že jaksi hudba, divadlo, to přece sehráli obrovskou roli tehdy jaksi v motivaci vojáků. A teda nutno říct, že obou stran, protože jaksi tuhle zbraň využívali jaksi všechny válčící strany. Takže si teď také válčíme vlastně. Takže jaksi my musíme se snažit o to, abychom jaksi neklesali na mysli. No a to znamená, že bychom jaksi měli v maximální možné míře držet a podporovat tedy vlastně to, co vytváří takovéto to duchovno. Já nejsem věřící, takže nerad hovořím o nějakých duchovních velkých rozměrech, ale prostě bez toho to prostě nejde. Takže myslíte, že jako i tenhle ten průšvih s tím hajzlíkem, jak jste ho nazval, tak že může přinést něco jako i pozitivního do toho národa? Jestli je schopný ten národ si to uvědomit, přebrat, tak, navést ho někam? On už pozitivního přinesl, protože jak si podívejte se na posledních 14 dnů, kdy lidé naprosto jaksi spontánně šíjí roušky, jaksi pomáhají starým lidem, hlásí se jako dobrovolníci do různých sociálních služeb. To je přeci jaksi obrovská věc. A my Češi jsme zvláštní totiž. My vždycky, když je zlé, tak se dokážeme semknout. A když je potom dobře, tak se zase různě hádáme a tak dále. Ale teď je přesně ta situace, kdy se ukáže síla národa. Kdy jaksi lidé jaksi dokáží spolu znovu navázat ten kontakt a snaží se sami sobě pomáhat.
Takže to je teda jaksi rozměr jaksi určitě pozitivní, ale navíc ona v historii vždycky velké katastrofy znamenaly další vývojový krok dopředu. Jaksi, jako vždycky, když byl nějaký průšvih, tak se samozřejmě museli hledat jednak nestandardní cesty, ale současně ty průšvihy vždycky ukázaly, co z toho starého je balast a co je životaschopné. Protože když je vám dobře, no tak to si samozřejmě neuvědomujete jaksi věci, které jsou nepotřebné. Ale když je zle, no tak racionálně samozřejmě sáhnete pouze po tom, co tedy je užitečné. Takže ono se to vždycky nějakým způsobem pročistí, takže já si myslím, že pouze bychom měli optimisticky přečkat tedy tu nejhorší dobu, samozřejmě maximálně si pomáhat a být vůči sobě jaksi ohleduplní, ale určitě a bude nás čekat jaksi doba, řekněme, dalšího obrození, protože budeme se muset potýkat s různými ekonomickými a dalšími potížemi, ale přesto jako je pořád lepší jak si pozitivně hledat věci, jak je napravit, než nukat. Já jsem slyšel takový názor, že ten svět už dospěl do takové fáze, že musel přijít nějaký průšvih. Souhlasíte s tím? Tak ona... Já si to nepředstavuji tak, že někde nad námi je nějaká ta velká ruka, jak je v Hrabalovi, ten velký žid, který tahá za ty šňůrky, tak to samozřejmě není. Ale ona příroda, nebo respektive jsou určité procesy, které se neustále vracejí. A ta příroda jaksi kdysi vymyslela naprosto geniální systém určité rovnováhy. A kdykoliv se ta rovnováha nějakým způsobem poruší, no tak ta příroda vlastně jaksi určitým samospádem zasahuje. A je třeba strašně zajímavé, že v situacích, jako je zrovna třeba epidemie, které tady vždycky byly, jsou a samozřejmě i budou. Takže jak si my lidé se chováme vždycky naprosto stejně, protože nejstarší popis chování lidí v epidemii je z konce 5. století před naším letopočtem, kdy Thukydides napsal takové zobecnění a on tam píše, že lidé dělají tedy procesí k Bohu a hledají viníky, protože tehdy se jaksi rozšířila fáma, že za to můžou Peršané, kteří otrávili studně. Současně tedy ti bohatí utíkají z měst, ty chudí tedy musí zůstat a čekat, jak to dopadne, protože se lidé bojí, tak se snaží na poslední chvíli si užít, co se ještě užít dá, takže upadají mravy. Nicméně vždycky konstantou takovýhle katastrof je vzepětí lepšího já každé společnosti. Takže on tam píše, že příbuzní jaksi až do sebe obětování zůstávají se svými tedy umírajícími příbuznými a lékaři jaksi bez ohledu tedy na vlastní nebezpečí jaksi se starají o pacienty. A když se tedy nad tím zamyslíte, tak stejně tak jako příroda, pokud má pocit, teda v uvozovkách, že musí zasáhnout, no tak my to děláme taky přeci, my taky musíme zasáhnout a víme, jak máme zasáhnout. Já jsem spíš narážel na to, že třeba antika, jako nějaký vrcholní společenství, parlamentní demokracie a tak dále, tak a už nevěděli roupama co by, tak museli přijít prostě nějaký hůnové s palicama a celý to tam rozmlátit. Tak jestli to, na to spíš jsem narážel, jestli tohle spíš jako není takovej uvozovkách prst boží, když jsme u toho. Měli být přesní, tak ty hunové s palicema, to je jiný politický problém současné doby, to určitě tady není epidemie. Ale je pravda, že jaksi, ono totiž jaksi v těch lidských dějinách neustále jaksi kolísá klima, s kolísáním klimatu vždycky souvisí to, že za určitých podmínek se právě ty různé hajzlové aktivujou, takže oni jak si to napadají, pak se tedy ta planeta nějakým způsobem třeba vyčistí, pak zase tedy jak si dochází k určité restituci, takže ono to není tak, myslím si, že by to bylo jaksi tou naší rozežraností. To je prostě realita, která přichází, ale síla člověka obecně je v tom, že máme rozum a tudíž jak si bychom měli umět se s těmito věcmi vypořádat, ale nejenom tedy v tu chvíli, kdy to přijde, ale měli bychom vždycky přemýšlet dopředu. Vezměte si, jak
na tuhle situaci naše evropská moderní společnost nebyla připravena. Hmm. Nebo někteří nebyli připraveni, protože já jsem kdysi nedávno napsal knížku, která se jmenuje Kronika zániku Evropy, kde vyprávím mimo jiné o preperech. Prepeři to je takové hnutí lidí, kteří jaksi potenciálně tu katastrofu očekávají a tudíž se na ní dopředu připravují. Takže mají jaksi různé zásoby, sklepy, mají i ty roušky, mají doma léky a tak dále. Což mám já. Takže jaksi mě tohle třeba nevyvede z míry, ale mě třeba fascinuje, když teď čtu zprávy na sítích, že třeba lidé, jaksi když to přišlo a začali se vykupovat obchody, takže v ledničce třeba měli jenom večeři a nic dalšího a doma neměli nic. No, jaksi to už je zase na druhou stranu do jisté míry jaksi nezodpovědným pohrdáním vlastním já, protože my se příliš spoléháme na to, že žijeme v systému, který je dokonalý. Ale dokonalý nemůže být nikdy žádný systém. Hmm. A všichni mají své chyby, všichni mají své nedostatky s systémem politiky. Počínaje a námi konče. Takže vlastně měli bychom pořád myslet, že babičky a dědečkové vždycky říkali, že je potřeba myslet na zadní kolečka. Takže věřím, že třeba i tohle nějakým... Ono to nesouvisí jenom s těmi hmotnými produkty. My bychom třeba měli myslet na zadní kolečka obecně i společensky, to znamená, měli bychom se třeba naprosto svědomitě věnovat výchově vlastních dětí a své rodině, protože to jsou elementární kameny, bez nich to nejde. My si samozřejmě můžeme velkopansky myslet, on to někdo za nás zařídí a já se radši budu bavit, ale ono bez zodpovědnosti a bez toho, aniž bych se staral o svoji potenciální budoucnost, prostě to opravdu v životě nejde. Myslím, že lepší konec bych jako neřekl. Já vám moc krát děkuju. Hlavně buďte zdrav, užívejte se a těšíme se na další vaše knihy. Děkuju. Mějte se krásně. Naschledanou. Naschledanou.